Dobré ráno. Spadli. OK. Máme tady jajkový vrep. Co máš ty, mami? Já mám big kafe. Musíš, až ti dám ten mikrofon. Já mám only big velké kafe. Makina už mi do toho kousla, já mám tady nějaký toustík s avokádem a vajíčkem a šalátík, rajčátko, vypadá to dobře. A kafíčko, na zdraví. Moc dobrý, moc dobrý. Ahoj to trošku, mami. Vypadáme jako, že se stěhujeme. No jo, no, jako ty máš tašku batoh, já mám taky tašku a mini tašku, jako to holky mají nějaký nálož. Počasí nám nepřeje. To jsem vyspadla ze si, které jsem si dělala v autě stylem. Takhle. Stojím si tak 40 krát. No, už mě jako podat dneska. Aspoň tomu tady rozumíme, ale jo, to je dobré. Držu! Nejsou to ti trpaslíci? Ježišimaria. No ale jdem pryč, že Makiny se to nevšimne, tak jim to pak ukážu. Až nahoru? No pojď, Maky. Lucie, ty máš trpaslíky, tak přijdeš pro nahoru. Welcome. Let's have a look. To je cute. Jo. Hodně dobrý. Ty holky, nechcete si jít vymačkat do toho vůči ložnice? Myslím. To je hezký. To jo, ale dobrý. To je výlet. A tam je trpaslík. Trpaslík. A to je ten další, ten další. Jo, ten velký. To je další, dívej. Pokračujeme dál. No tak to je moc hezký. Uhni. Tak, klid. Takže spíme nakonec tady. Čau lidi, zdravíme vás tady u vlogu. Dobrý ne, držák. Lucie, nemůžu něco najít. Řeben nemůžu najít. Řeben, já mám hřeben. Dej mi hřebenek. Kdo by čekal, že ona za mnou bude mít hřeben? Už vítr fouká a zima nebouřká. Za mikrofonem. Oh my god. She crazy. Vcházíme do ulic. První zastávka HM. Jo, dívejte lidi. To jsme my dvě. Co se dělám já? Takhle vypadá Veruna, jo? Můj ocino. Svatý Jan. Aha, zdravím všechny svaté Jany. Myslíš, že se podle nich jmenují svatánské slavnosti? Tam jsou ti tři. Tam ne. Ten je postižený, ten je slepý a ten je hluchý. Tak já mám být slepá, ne? Asi. Ale já nejsem Myslíš, že škoda, že tu není Davidlo. Fontána. Fontána. Pane! Jste crazy. Supeš. Tady jsem zapomněla zapnout mikrofony, takže vám Veruna tady znakovou řečí popíše historii tohoto místa. Adu. A se mnou můj kakadu. A kam jdeme teďka? Dobrý! Tyjo, hned se žustá.
Ty seš fakt dobrá. No jo. Tady. What's happening? Tutu. Vum, vum, vum. Tady pš. Tady pš. Úspěšně jsme se vyhli tortuře. Utrpení. No. Neštěkej. Modrá je modrá, modrá je dobrá. Se nebojíš. Chceš kokínko, mandarinku, beru. Kokínko, mandarinku, beru. Mám hlad, tak to nejsem já. Snickers nemám. Jsou zamilovaní. Jsme na nějakém trhu. Tady můj největší enemy. Olivy a mořské plody. Chci vám ukázat úplně nejlepší kombinaci, jo. Oliva s kyselou okurkou. Ty kokos. To bych dala. To bych dala tebe. Já mám taky kyselou okurku. Jestli chce. Ježiši, já bych úplně... Tenhle type of růže. A tady ty jsou hezké. Tohle je moc cute. Kyti, mytí, péro v řiti. To je přímo pro mě. To je dárek mých snů. Fakt. Yes. To chtěla úplně dát do huby. A tango. Jenom tango, kuš. Nečíme tango, kuš. To podle mě není ta... Jo, je to tango. To byl námořník. Pojď. Oh, děkuji. Aha. Nevím. Co to tam je za tu příchuť? Citron. Citron. To je tvrdé. Já bych řekla proč. Já už nemohu. Tak mě se motaky oblegl. Nebaví. Ještě dál a posledy. Já jsem furt nedostala najíst. Tady chceme jít. Musíme najít vchod, protože makeny to nezvládli, tak to zkusíme my. Mission failed, bylo to trapné tam. Hezký prostor, ale pizza celkem nic moc vypadající, takže jdeme na jinou pizzu. A zdraví. Okra je trošku extrém, jako. No já teda křikový okra mám. Tyjo, to je nálož, Verčo. Chceš ještě točit moje jídlo? No, tak je perfektní. Dobrou chuť, holky. Lidi, já jsem blbou náladu. Myslela jsem, že se najím a bude to dobrý. Ale jak jsme byli v té potenci? Mě to ještě víc nasralo lidi. Kdyby byl fakt... Špagety malinké, ale Verona se s tou stejně přežrala. Jako jo, ale myslím na krc. Jo, blbý. Pizza. Spánek. Frančišník takový trošku, jakoby Velkože. čumil. Takzvaně. Trošku hodně. Ne. Drž tam. Drž mi, jo, drž mě. Jediné, co mi drží při životě, je to, že přijdu a lehnu si. Holík a taste z Bědronky. Jipi. Chipsy. Tady pití. Lemon. Lemonáde. Nebo Raspberry? Lemon raspberry flavor. Otevři to. Ne? To je strašně sladké, ale příšerně. Ale jako z vodu to bude dobrý. To ochutnáme nebudu. Šo, olivy. To není z Bědronky, ale. Aha. Tak dělejte, že jste to neviděli. Já tu mám tohle pitičko. Chutná to jak syrup. Ale to, když se dá z vodou, tak to bude super, protože to je fakt syrup. Taky mám Lipton. Nebudeme ochutnávat. Mám pancičku. Neochutnáváme. Mám
mlíčíčko. Makina ještě koupila Syr. To plnozánkové, jakoby. delikaté, serek pisky. Serek pisky? Syr. Pojď mi ten syr. Serek pisky? Dobré. Dobré. To nebude teďka vtipné už. Serek. Přečtěte si to sami. Můžeme se jmenovat Serek. Ne, dneska už to je fakt strašně moc na mě. A mám tě jako utěšovat? No, Ale ne, já to je dobře. běžím jak už. A já. To jsou slzy štěstí, vidíš, čavory. Tak máme bojuj! Proč? A mě. Jdem spát. Čau. Jdeme do zoo. Že já musím mít bundu jako. Takže jsme tady. Já bych šla na motýlky. Pro mě. Na motýlky. Ale já potřebuji najít. Bubenka. Jo. Tam vzadu jsou zebry. To jste v životě neviděli, co? Jdeme do Afrikária. Želvy. Řekni něco. Proč mě to nesežere? Ježiši, klid. Vypadám, že tam plavu. Jo, hrozně, no. To si ty, Veruno. Vole, vy smrdíte, děcka. Je tu vedro jak pisk. Já si musím svlíct. Počkej, tam je ten. Mantak. Ty jsi manták, vole. Ne, tu je mantak. No, tam je. Tam je. Mantak. Kde to je? Mantak, pojď, dívej. Já a mantak. Ale tu je hodně mantaků. Hustý. Dívej. Pojď, ještě jeden mantak. Podívej. Veruno. Dívej, oni tak na sebe to. A on má v hubě něco. A oni se úplně předvadí, hej. Schody, vedro, smrad. Konec. To jo, to je nebyk, to bude asi alfa. Pingvíni. Lidí jak opic. Fuj. Zasrané bylo celé. Ty dobyle. Roh. Jenom jeden. ASMR. Jak žere? To je ten, jak se jmenuje Marlin, ne? No. Ježiš. Vedra. To je frárka. Look at her. Takhle vypadám ráno já. Ty tak hezky hájaj. Ne. No jo, tady oblíbená expozice. Na zdraví. Měj se hezky. Udělej to ještě jednou. Ty se stydíš? Africký transport. Není ten telefon. Má halo. Jak co? Jaká matka, taká katka, ne? Tak a ten řízek doma dolů. Po odpoledním napíku jdeme do bazénu. Absolvovali jsme právě naši nejhorší cestu MHD. No to příšerné. Bazén! Ráno, Veruno, ukáž se. Byli jsme v Hebe, bylo to trapný. Snad Rossmann bude lepší. Co jsme pořídili? Spray, jo, jsme měli už v Anglii, protože došel, deodorant a bylo tušku. Koupám jsem to stejná.
a tohle, to jsem je ztratila všechny. A potřebuji na řasy. Takže tak, díky, to je vše. Čau. Úplně v pohodě, a ten víno byl neskutečně, protože tam stál. Jdem domů.